S kardinálem Antonellim, předsedou Vatikánského dikastéria pro rodinu, hodnotíme 6. celosvětové setkání rodin, které právě skončilo v Mexiku. Pomáháme rodinám, aby se stali protagonisty. Svatý otec naopak povzbudil rodiny, aby vytvářely sdružení. Před 50 lety Jan 23. ohlásil druhý vatikánský koncil. Připomeňme si atmosféru těchto dnů novým dokumentárním filmem Vatikánského televizního centra. Kardinál Echegaray konstatuje, představoval probuzení apoštolského a evangelijního misijního povědomí. 300 vystavovatelů z 50 zemí a 35 tisíc návštěvníků se zúčastnilo prvního veletrhu Putování ducha. Jehož iniciátorem bylo římské putovní dílo. Jeho ředitel otec Atuire nám řekl, chtěli jsme poukázat na to, že pouť znamená radost a že je to něco i pro ty, kdo jsou od víry daleko. Pokračujeme v našem putování vatikánskými dikastérii a tentokrát navštívíme Papežskou radu pro pastoraci ve zdravotnictví. Její předseda kardinál Lozano Barragán podotýká, opravdový charitativní přístup předpokládá také víru a naději. Křesťanská zvěst o naději v rozděleném světě. To je téma posledního dne v letošním týdnu modliteb za jednotu křesťanů. Důrazně vyjadřuje vzácnou službu, jakou křesťané společně dělají pro lidstvo. Silou své naděje přivádějí lidskou rodinu k jednotě a míru. Vždyť naděje a jednota nerozlučně patří k sobě. Perché speranza e unione sono termini inseparabili. Na jedné straně rozdělení a nenávist ničí naději, na druhé straně opravdová veliká naděje platí vždy pro všechny a předpokládá tedy jednotu. Žijeme v době, kdy se hodně mluví o lidských nadějích. Také třeba nový prezident Spojených států je vzbuzuje, a to v příliš pohnutém světě určitě není špatné. Ale žijeme rovněž v době, kdy nám válka na Středním východě staví před oči hrozivé důsledky rozdělující nenávisti. Musíme tedy hledat takový pevný a trvalý smysl naděje, aby lidské touhy znamenaly jeho předstupeň, nikoli zdroj zklamání a iluze. Hledat sílu ke smíření a k odpuštění. Bez tohoto nebude mít válka nikdy konec. Toto svět potřebuje, křesťané to mohou objevit a vydat o tom svědectví, protože znají zdroj, který je mocnější než jejich rozdělení. Tím zdrojem je Ježíš Kristus a jeho evangelium. Tématem katecheze Benedikta XVI. Při generální audienci byl týden modliteb za jednotu křesťanů. Plná jednota, řekl, se tedy pojí k samotnému životu a poslání církve ve světě. Musí prožívat jednotu, kterou lze odvodit pouze z její jednoty s Kristem, s jeho transcendencí, která je znamením, že Kristus je pravda. Ve znamení plné jednoty všech kristových učedníků se nesla také pondělní audience finské luterské delegace u příležitosti svátku svatého Jindřicha. Svatý otec připomněl zejména společnou deklaraci o ospravedlnění, která byla podepsána před 10 lety a je dodnes předmětem hlubších studií finské a švédské komise pro ekumenický dialog. Minulou neděli skončilo v Mexiku 6. celosvětové setkání rodin. Podívejme se na souhrn promluvy svatého otce a na svědectví kardinála Antonelliho, předsedy Papežské rady pro rodinu. Potlesk a nadšení desítek tisíců rodin z celého světa na prostranství před bazilikou naší paní v Guadalupe v Mexiku charakterizovali minulou neděli ukončení 6. světového setkání rodin. Potlesk byl určen především Benediktu XVI., který sledoval satelitním spojením přímo z apoštolského paláce celou bohoslužbu, které předsedal jeho vyslanec, státní sekretář kardinál Tarcísio Bertone. V závěru bohoslužby pak svatý otec promluvil. První souhrn této velké iniciativy na vízí předseda Papežské rady pro rodinu kardinál Ennio Antonelli.
Bylo to velice pěkné setkání a mělo velký význam hlavně pro svou atmosféru. Atmosféru radosti, modlitby a rozjímání. Byla to jakási přehlídka rodin a součástí setkání byl dokonce dětský park. Podle mého názoru vyšla najevo především skutečnost, že rodině je potřeba pomáhat, být jí oporou, aby byla aktivní složkou církve a občanské společnosti. Potřebujeme tedy politiku a pastoraci, zaměřenou na rodiny, které v občanské společnosti zastupují různá sdružení. To žádal také svatý otec ve svém prvním poselství pro rodiny shromážděné v Mexiku k sobotní mariánské vigilii, která se konala rovněž na prostranství před bazilikou. Je tedy zapotřebí rozvíjet kulturu a politiku rodiny, které by organizovaným způsobem pomáhaly samotným rodinám. Proto vás vybízím k tomu, abyste se připojili k nadacím, které přispívají k identitě a právům rodiny podle antropologické vize v souladu s Evangeliem. Zároveň vybízím samotné tyto nadace ke spolupráci a ke vzájemné koordinaci, aby jejich činnost byla výraznější. V neděli ráno, kdy v Evropě bylo už odpoledne, kardinál Bertone předsedal závěrečné bohoslužbě a ve své homilii ještě jednou rozvinul téma setkání. Rodina jako učitelka lidských a křesťanských hodnot. Poznamenal, že centrem křesťanské rodiny je postava Ježíše. Pokračoval pak Benedikt XVI. V závěrečném proslovu. Jak je krásné, když se rodina setká ke společnému naslouchání jeho živému a účinnému slovu. V modlitbě, zejména při recitování ružence, jak tomu bylo včera, rodina rozjímá tajemství Ježíšova života. Vnitřně si osvojuje hodnoty, které rozjímá, a cítí povolání vtělit je do vlastního života. První formou modlitby je naslouchání. Nikoli řada otázek k Bohu, ale spíše mu naslouchat. Naslouchat jeho slovu, přijmout ho, stělesnit ho v každodenním životě, vzájemně se povzbuzovat a pomáhat si pochopit ho a žít ho. Tento rozhovor s Bohem a mezi členy rodiny proměňuje postupně rodinný život. A takováto modlitba znamená současně jasnější svědectví rodiny o prostředí, ve kterém žije. Splendente della famiglia nel proprio ambiente, testimonianza con i comportamenti e testimonianza anche con le parole. Rodina je neodmyslitelným základem společnosti a národů. A také nenahraditelným dobrem pro děti, jež si zaslouží přijít na svět jako plody lásky, naprostého a velkodušného obdarování rodičů. Naším úkolem je podpora sociologického výzkumu v různých zemích světa, abychom zjistili, co dobrého nabízí zdravá rodina společnosti a naopak, co špatného vnáší do společnosti neúplná a nezdravá rodina. Právě v rodinném kruhu se učíme žít pravdivě, vážit si života a zdraví, svobody a pokoje, spravedlnosti a pravdy, práce, svornosti a úcty. Dnes je zapotřebí více než kdy jindy veřejného svědectví a nasazení všech pokřtěných, aby byla opětovně potvrzena důstojnost, jedinečná a nenahraditelná hodnota rodiny, založené na manželství mezi mužem a ženou a otevřené lidskému životu ve všech jeho fázích. Dříve než svatý otec požehnal všem rodinám světa, oznámil, že příští světové setkání rodin se bude konat na jaře 2012 v Miláně na téma Rodina, práce a svátek.
Z různých stran slyšíme o tom, že současná společnost, současná ekonomie je zaměřena na jednotlivce, nikoli na rodiny. Je potřeba změnit postoj vůči rodině, především vůči práci a ekonomii, aby byly zaměřeny na rodiny. Aby společnost byla stále přátelštější vůči rodině, počínaje právě organizací práce. Na závěr středeční generální audience svatý otec v předsálí auli Pavla VI. Požehnal dva beránky, jejichž vlna bude použita na palia, která Benedikt XVI. Na slavnost svatých Petra a Pavla 29. června každoročně předává novým metropolitním arcibiskupům. Poté se papež krátce zastavil u rakouské delegace z Mariazell, která mu udělila čestné občanství. Připomeňme, že svatý otec navštívil starobylou svatyni před 2 lety u příležitosti 850. výročí od jeho založení. Mariazell je víc než pouhé místo, je to zpřítomnění živé historie, putování víry a modliteb staletí, dodal svatý otec. Před 50 lety v bazilice svatého Pavla za hradbami ohlásil Jan 23. druhý vatikánský koncil. Prožijeme společně atmosféru radosti a naděje těchto dnů prostřednictvím reportáží z nového dokumentu Vatikánského televizního centra. Přesně před 50 lety 25. ledna 1959 Jan 23., nazýván Dobrý papež, ohlásil druhý vatikánský koncil. Od jeho zvolení na Petrův stolec uplynulo jen 100 dnů a nadšení uvnitř i vně církve bylo obrovské. Nikdo si totiž nedokázal představit, co lze očekávat od tak nepředvídané události. A dokonce ani svatý otec určitě nemyslel na změny, které měly následovat, ačkoliv, jak sám řekl, chtěl do církve vnést alespoň trochu čerstvého vzduchu. Uplynula polovina století a Vatikánské televizní centrum připravilo jedinečný dokument ve 4 jazycích, který je rekonstrukcí této důležité události. Film obsahuje vzácné záběry a svědectví účastníků druhého Vatikánského koncilu. Byl mezi nimi také monsignor Luigi Betazzi, emeritní biskup z Ivreje, který byl tentokrát pomocným biskupem v Bologni. A profesor Maurilio Guasco, církevní historik a v období koncilu mladý kněz. Přípravná fáze koncilu trvala 2 roky a podíleli se na ní všichni biskupové světa. V roce 1962 byl zahájen samotný koncil, který navzdory původnímu očekávání trval až do roku 1965, kdy už byl papežem Pavel VI. Díky obrovské pozornosti ze strany sdělovacích prostředků se koncil stal jedním z důležitých okamžiků dějin 20. století. Hovoří kardinál Roger Echegaray. V té chvíli jsme byli svědky jednoty, která umožnila biskupům celého světa sejít se a dělit se o kulturní a sociálně politické rozdíly. Všichni tito biskupové se sešli a podnítili probuzení apoštolského a evangelijního misijního povědomí. Kolegialita se na druhém vatikánském koncilu stala jedním ze sloupů univerzální církve a otázky, jež tady zazněly, jsou ještě dnes velmi aktuální. Přípravné dokumenty obsahovaly to nejlepší, co v církvi dozrálo v průběhu staletí. Biskupové z Dalekého východu, z Afriky či Latinské Ameriky přinesli nové problematiky, zejména z oblastí, kde křesťanů bylo velice málo. Pochopili, že nelze hledět ani tak na minulost, ale spíše na budoucnost. Jak tedy představit odvěké pravdy lidem dneška, kteří nikdy neslyšeli evangelium a nebo na něj zapomněli? V
centru pozornosti koncilních otců byla dále témata liturgické reformy, Božího slova, vztahu církve k současnému světu, ekumenického dialogu a postavení laiků v církvi. Zatímco předtím jsme byli přesvědčeni o tom, že pravda je na naší straně a opovrhovali jsme druhými, najednou jsme si uvědomili, že církev má pomáhat všem lidem na cestě do Božího království, tedy do světa, jaký si přeje Bůh. Také jiná náboženství, především židovství, naši starší bratři, či islám obsahují zárodky pravdy, které je potřeba rozvíjet a které mohou, ba mají pomáhat příslušníkům těchto náboženství být lepší a řekl bych přibližovat se k Božímu plánu. Dramatická situace v pásmu Gazy byla tématem promluvy svatého otce minulou neděli před modlitbou Anděl Páně. Doufám, řekl svatý otec, že se podaří prozíravě uzavřít spirály otevřeného násilí, nastolit příměří a vykročit k mírovému a trvalému řešení. Benedikt XVI. Se pak obrátil na ty, kdo na jedné i druhé straně věří, že svatá země je prostorem pro všechny, aby pomohli svému lidu povstat z trosek a hrůzy a s odvahou navázat dialog ve spravedlnosti a v pravdě. V souvislosti se Světovým dnem migrantů a uprchlíků pak papež upozornil na to, že jako křesťané nemůžeme nezaznamenat potřebu předávání poselství Ježíšovy lásky. Minulý týden se v Římě uskutečnil první ročník festivalu nazvaného Putování ducha, jehož iniciátorem je Římské putovní dílo. Minulou neděli na novém římském výstavišti skončil první ročník festivalu Putování ducha, který zorganizovalo Římské putovní dílo. Celý veletrh byl věnován tématice poutí a účastnilo se ho na 300 vystavovatelů z 50 zemí, jako například Turecko, Irán či Izrael. Během 4 dnů se konaly různé koncerty, semináře a konference. Více než 35 tisíc návštěvníků se mohlo setkat s těmi, kteří pracují v tomto sektoru. Na veletrhu byla svým stánkem zastoupena také vatikánská média, konkrétně Rádio Vatikán, Vatikánské televizní centrum a deník Osservatore Romano. Jeden z nejvíce navštěvovaných pavilonů patřil Itálii, kde se představil především italský národní turistický úřad. My jsme k mikrofonům pozvali autora myšlenky festivalu, ghanského kněze Cesara Autuire, který je zároveň delegátem Římského poutního díla. Pouť je také svátkem, svátkem ducha. Kdo putuje a dorazí do cíle, cítí se být lehčí a cítí, že má plné srdce. Proto se pouť mění na okamžiky radosti, na oslavu smíření, na setkání s Bohem. S blížním prostě člověk se stává ličtější. Myslím si, že je potřeba zdůraznit tento prvek právě v současné době, kdy postrádáme radost a naději. Ale je zde také druhý aspekt. Mnoho lidí ve skutečnosti neví, co znamená pouť. Nikdy neputovali. Často se říká, že pouť je pro ty, kdo chodí do kostela, třeba v určitém věku. Tímto veletrhem zde v Římě jsme chtěli říct, že putování je ano, krásné, radostné a že putovat mohou všichni, i ti, kdo jsou od víry vzdáleni. Mohou tedy znovu objevit víru tím, že se vydají na pouť. Další ročník festivalu duchovního putování se bude konat od 14. do 17. ledna 2010 a kromě evropských poutních míst bude věnován také jihu světa, Středozemí a Latinské Americe. Ústředním motivem bude putování přistěhovalců ze severní Afriky do Itálie. Ani navzdory světové ekonomické krizi žádostí o poutě neubývá.
Nei momenti di difficoltà nella storia, momenti anche v těžkých historických obdobích lidé hledají oporu, smysl a důvody jít kupředu. Na rozdíl od světského turismu jsme mohli pozorovat, že i v tomto období krize a těžkostí neubývá žádostí o poutě. Přestože turismus celkově klesá, my jsme v roce 2008 zaznamenali vyšší zájem. Jaké je ovšem riziko, že se duchovní pouť smíchá s podnikáním náboženského turismu? Ano, hrozí toto riziko. Proto my, alespoň v římském poutním díle, klademe důraz na to, že poutě jsou součástí pastorace církve a tedy projevem zbožnosti. Z tohoto důvodu se vydáváme na pouť vždy s doprovodem kněze. Já opravdu nemám rád označení náboženský turismus. Často, když se hovoří o náboženském turismu, vypadá to, jako kdyby se mluvilo o nějakém konkrétním sektoru. Jako třeba existuje turismus k moři či průmyslový turismus, tak existuje také náboženský turismus. Pouť je něco zcela jiného. Předpokládá účast ducha a touhu objevovat. Jako katolický kněz mohu sice navštívit například mešity v Saúdské Arábii, avšak nebudu duchovně sjednocen. Pouť naopak vyžaduje alespoň minimální vnitřní účast a zájem o dialog, aby člověk mohl růst i duchovně. Benedikt XVI. Vyjádřil soustrast a bolest nad úmrtím 89-letého emeritního koptského patriarchy Alexandrie Stefanose Gatase II., který zemřel v úterý v Káhiře. Svatý otec vybídl k modlitbě za tohoto věrného služebníka církve, který nejprve jako člen misijní kongregace, pak jako biskup v Luxoru a posléze jako patriarcha horlivě a pokorně sloužil božímu lidu v duchu dialogu a soužití se všemi. Zesnulý patriarcha byl vysvěcen na kněze v roce 1944 v Římě a v roce 1952 vstoupil do misijní kongregace svatého Vincence z Paoli. Byl jmenován ekonomem a později představeným lazaristů v Alexandrii. V roce 1967 jej koptský synod zvolil biskupem v Luxoru. Jan Pavel II. Ho jmenoval kardinálem 21. února 2001. Dnes navštívíme a seznámíme se s prací Papežské rady pro pastoraci ve zdravotnictví. Hovořili jsme s předsedou dikastéria, kardinálem Javierem Lozanem Baragánem. Naší největší výzvou je smrt. Jak můžeme zvítězit nad smrtí? To je úkolem pastorace ve zdravotnictví. S myšlenkou vzniku Papežské rady pro pastoraci ve zdravotnictví přišel Jan Pavel II., který 11. února 1985 založil Papežskou komisi pro pastoraci pracovníků ve zdravotnictví. Ta v roce 1988 konstitucí Pastor Bonus změnila svůj název na Papežskou radu. Dnes je posláním dikastéria především podněcovat a napomáhat formaci, studiu a práci v oblasti zdravotnictví, kterou vykonávají jednak různé mezinárodní katolické organizace a ve světě jich je 114 tisíc, a jednak skupiny a nadace působící na všech úrovních. Úkolem dikastéria je také šířit a vysvětlovat učení církve, které pak zdravotnický personál uvádí do praxe. Jak nám vysvětlil kardinál Javier Lozano Baragán, vzorem pro práci Papežské rady pro pastoraci ve zdravotnictví jsou především tři teologální ctnosti. Pokud vezmeme v úvahu jen lásku bez víry a naděje, bude naše pastorace ve zdravotnictví pouhou filantropií, což je v církvi bohužel příliš častá chyba. To by byla jakási sociální pastorace, ovšem naprosto nevhodná.
Pastorace víry znamená věřit ve vzkříšení Páně, také doufat ve vzkříšení Páně, a tehdy děláme to, co nám ukládá láska, protože Pán vstal z mrtvých a zvítězil nad smrtí. Naše dikastérium se tedy vyznačuje všemi třemi ctnostmi. V opačném případě by se jednalo o pastoraci v sociálním sektoru, o jakýsi druh filantropie. Opravdový charitativní přístup však předpokládá také víru a naději. Pomáhat lidské bytosti je tedy povinností jednak jako odpověď na základní právo osoby a jednak proto, že péče o jednotlivce prospívá celé společnosti. Do kompetence Papežské rady pro pastoraci ve zdravotnictví, která pravidelně vydává časopis Dolentium Hominum, Církev a zdraví ve světě, patří také organizace Světového dne nemocných, který se slaví od roku 1992 z vůle papeže Jana Pavla II. Světový den nemocných se slaví každý rok na celém světě. S Janem Pavlem II. Jsme ho slavili pokaždé na jiném kontinentu, abychom všude probudili zájem o pastoraci ve zdravotnictví. A plodů bylo hodně. Dnes se situace změnila a den nemocných se slaví jednou za 3 roky. To znamená, že 2 roky se bude slavit všude na celém světě, a pak 3. rok slavnostním způsobem vždy na některém kontinentu. Témata Světového dne nemocných vybírá svatý otec. Ve čtvrtek 29. ledna v 11:30 přijme svatý otec členy tribunálu římské roty u příležitosti zahájení soudního roku.